Viděl jsi Alza Čeky reklamu? No, teď to je ono. Já akorát přemýšlím, jestli to je tohleto video. Jo, vypadá to, že jo. Je to tohleto video, že jo? Ale důležitá. Ok, tak jo, tak na to se musím podívat, počkej. Tohle je dnešní svět. Rychlej internet, videohovory a taky výkonný notebooky. Nebylo to tak ale úplně vždycky. Třeba při cestě na měsíc stačil jediný kilobajt operační paměti. Cože, a jak se tam jako dostali? Přesně tak. Bylo to kurva sfalšovaný. No, no. Než má kalkulačka. No. A nemusíme ani chodit úplně daleko. Pojďte za mnou. Takhle vypadaly pokojíčky. Teče cloud? V 90. Krása, co? Slyšíš to? Pane bože, čas na důmíčka. Fungoval jen do chvíle, než mě někdo zavolal. Myslím samozřejmě napevno. Prosím? Sorry, dneska nemůžu, dávej strážce ve smíru. Jinak tahle ta šedivá krabice, to je počítač. Ale můžeš být v klidu. Než naběhne, stihneš se jí nasnídat. Život před SSD disky. Potom přišly na řadu první notebooky. No. Ale i tak se dá říct, že nás sledovala doba kabelová. Tu kabel, strč kabel. Na Wi-Fi, na to zatím zapomeň. Ale stala se jedna krásná věc. Začali jsme totiž nakupovat online. A je, je. Vcházíme do roku 2012. Konečně se zbavujeme CDček a začínáme se oťukávat s cloudem. Taky se začínáme poprvé dotýkat. Ok, to je docela funny. Hail to the king, baby. To je docela vtipný. To se povedlo hezky. Zasazeno přesně. Zasazeno regulérně. Jsem obrazov. OMG! Ty vole, Jirka prostě je takový egomaniák. Jirka je takový egomaniák, že když jeho firma dělá tuhle tu reklamu, tak sám prostě musí hodit svoje video z farmy. Aby jsme poznali, že ano, toto byl v skutku rok 2012. Poznáš to, protože Jirka oznamoval. Zovek, ze kterých na nás mluví první youtubeři. Ah, tenhle ten kašpárek, ten stejně za 10 let skončí, bych v klidu. Za 10 let? Jestli to je 2012, tak to podle mě řekl kudal víc. Můžeš dělat téměř cokoliv. Můžeš stříhat videa, skládat hudbu, sledovat filmy. Proč tady není Viktor? Jeden notebook zvládne vše. Stačí jedno kliknutí. Budoucnost je tady. A jak s ní naložíš, to je čistě na tobě. Pěkná reklama. Pěkně udělaná reklama. Checklouda tam hodili jako pro komediální kousíček a ten se povedl jako. Pěkná reklamka. Zajímalo by mě, jak by vypadala, kdybych v ní byl jáčet. To je situace, která se asi jakoby nikdy nemohla stát, ale co kdyby? Co kdyby? Půjčeku, děkuju ti za 10 měsíců, děkuju ti, bratře. Romantiku, díky za 46. Jo, tady je Jirka Král v chatu, čus, Jirko. Byl to na jeden záběr. Jirko, dokážeš si představit, jak by takováhle reklama vypadala, kdybych tam byl já? Hrozně. Nejhorší věc byla by upecená, čerec. Hail to the king, baby. Byl by to absolutní propad. Ty by ses nevešel do jednoho záběru, jak ty říkal Jirka. Čet, ale to bylo jakože, jakože to bylo na jeden zátah, jako bez střihu, vy idioti. Ježišmarja, ty vole. Mám zase něco vysvětlovat.